vítězka dnešního závodu v Patově je Kristýna Vítková. Kristýno, dneska to ale nebylo úplně zadarmo, co? No, dneska mě hodně potrápila bára, potrápila mě teda hlavně i trať, ale osmá jízda, osmý vítězství. Super výkon, ta trať tady byla hodně těžká, jsou tam koleje, nebo proč byla tak náročná? Jo, hodně to navorali, nakropili, udělali se koleje, ale tak to má být a musíme se s tím nějak obrat. A udělali jste nám hezký závod, tak za to děkujeme a gratuluju ti. Děkuju moc. Martin Džerava, vítěz dnešního závodu v Opatově. Já jsem si sázela, jestli vyhraješ, ty jsi taková sázka na jistotu, takže jsem vyhrála i já. Já si tě nebudu brát, tak se ti jelo. Mě zajímá, jak ty trénuješ na závody. Musíš mít nějaký tajný recept. Ano, spíš, jak kdyby jsem to nešidil za mlada, jak kdyby ty tréninky, a jezdil jsem kvalitní závody, jak po Evropě, po světě, tak ty léta dřiny a odříkání a to všechno se to teďka jak kdyby, prostě jak kdyby jenom to jak kdyby doplňuju, udržuju se pořád samozřejmě, a takže díky tomu, že jsem to neflákal a neošidil jsem to za mlada, tak to jde furt tak, jak to jde. Že jsi makal, ale makáš dál. Já, přesně tak. Tak ti děkuju, hezký závod, děkujeme. Taky děkuju, mějte se pěkně. Martin Krš, dnešní vítěz MX2, jak bychom si dělali vlastně srandu před závodem. Já jsem se tě ptala, jak jsi trénoval, ty jsi říkal, že jsi byl u holiče. Takže to fungovalo? Asi jo, asi to zafungovalo. Možná nějaká aerodynamika nebo něco, ale každopádně jsem dneska vyhrál, s tím jsem hrozně spokojený. Která ta jízda byla lepší? Určitě ta první, podařilo se mi lepší start a vlastně ze začátku jsem chytil dobrý tempo. Takže jsme cukli zbytku startovního pole a jeli jsme si s Dušanem svůj takový závod, což bylo super. No a v druhé jízdě to tak měl Kuba Zarešák s Dušanem a já jsem byl ten třetí, bohužel jezdil jsem za něma a zkoušel jsem se dotáhnout, ale prostě jsem na ně neměl a tak jsem se musel spokojit s třetím místem, no, dneska. No a celkově to vyšlo na první, takže gratuluju, super výkon. Jo, celkově to vyšlo, takže jsem spokojený. Super, děkujeme. Děkuju. We'll be right back.
I'm here with today's winner, Lukas. Congratulations. How was your races today? Thank you. Yeah, I had really good day. I felt really good from the morning, and yeah, finally made two good motos in Czech Championship. I struggled at the last round, but yeah, still some races to go, and yeah, I enjoyed the track a lot, and it was fun. It was great racing. Thank you very much. Thank you. Filip Neugebauer dneska dvě třetí místa. Ta první jízda, ale tam byl nějaký problém na startu. Co se tam stalo? První start jsem měl super, do zatáčky jsem dojížděl první nebo druhý, ale jak to tam bylo nakropený, tak jsem si asi šáhl po přední brzdě a uklouzl mi předek, takže jsem šel k zemi. Takže jsem vyjížděl z posledního místa, což nebylo ideální, ale podařilo se mně první dvě kola hodně dobře se protáhnout na nějaký, já nevím, 10., 15. místo. A pak jsem se probojoval až na třetí nakonec, takže s první jízdou spokojenost. I časy jsem zajížděl dobrý, všechno fungovalo, takže až na ten start dobrý, no a druhou jsem byl prostě třetí nejrychlejší. I s dobrým startem na to, abych kluky předjel nebo se jich držel, nebylo. Možná i díky tomu, že tu první rozjížku jsem vydal ze sebe všechno, takže ty síly v té druhé trochu chyběly. No. Každopádně třetí místo je v pohodě, není to úplně bomba žádná, ale je to v pohodě a jedeme dál. Ale super výkon, hlavně v té první rozjížce to bylo fakt raketový, to jsem vůbec nepochopila, takže super, děkuji ti. Děkuji taky.